Takže čau všichni, já vás vítám u nového videa. Po dlouhé době jsme opět u hry Dark Orbit a máme halloweenskou akci, což je strašně super, protože máme tu zaprvé nějaký halloweenský úkoly, který asi dělat nebudu. Co to je? Toto je moc těžký a odměna za to moc není. Pak tady máme, jo, to je k bráně, toto je dokončit bránu a toto je taky s bránou. Já si vezmu toto, tenhle úkol, je to vlastně zničit ty dva letouny, jakoby ty démonský. Tato akce už tu byla i minulý rok, takže já si vezmu Pramerium do pohonu a půjdeme asi se podívat do té brány. Každopádně ještě by měly být nějaký nový. Jo. Máme tu nějaký nový věci na kraftění. Jsou tu nějaký boostery, nějaký designy na pety. O, tenhle je pěkný. A designy, boostery, designy nějaký. A to je asi tak všecko. Ty, já si můžu vykraftit nějaký design na peta. Tenhle je pěkný, že? Já si vezmu ten zelený, asi ten se mi líbí. Já ho vycraftím, ten je pěkný, já si ho vezmu. Nevidím v tom problém. Tak, měli bychom ho mít, takže si ho ještě vezmeme. Vezmeme si ho na sebe. Na sebe si ho vezmeme. A půjdeme se podívat do té brány, kde bychom mohli dostat slušné odměny. Jelikož já jsem to včera trošku studoval, ale moc nevím, co nás tam ještě čeká. Jenom vím, že z 9 map nám může padnout, nebo měl by padnout, myslím, že nějaký ten design na letoun. Čekaj, kde to je? Jo, tady. Ukaž, jak vypadá. To není on. O, ten je pěkný, ten se mi líbí. O, ten vypadá luxusně. Máme tam kaminu. Kaminu tam máme. Dáme si ještě do druhého. Šoubrej se tam. Tady máme taky kaminu. To znamená, že já si ještě teda vezmu sběrač. Sběrač si vezmu. Ten se mi vyplatí víc do té brány. Trošku jsem tu bránu studoval. Pamatuju si z minulého roku. Vím, že byla hodně těžká. Jsem jí dal asi 2 vlny a to byl konec. Takže já doufám, že teďka toho dáme víc. A myslím, že se můžeme pustit do toho. To znamená, koupím ještě palivo do peta teda, i když ho nemáme moc. Skočíme si na X4, kde by ta brána, myslím, měla být. Doufám teda. Vím, že minulý rok jsem tak nějak trošku hledal. Vezmu si 1000, to by mohlo stačit. Co pak máme tady za bonusky? Jo, každopádně klasicky akci jsou boxíky. Ups, nalaguj se. Jsou boxíky, jo, je tam ta brána. Jsou jak dárečky, tak myslím i ty dýně, jestli se nepletu. Můžeme se trošku podívat. Co, ukáže se vám tu nějaká dýně? Dýně. Musíme to takhle obletět, možná tak. Já se obávám, že tady žádná dýně nebude, jenom bedničky. Nevím, ale vím, že jsem tady viděl i dýni, takže nekecám, fakt. Fakt by tady měly být. Jo, je tady dýně. Koukal jsem na fóru i na nějakou procentuální pravděpodobnost toho, co to je. What? Něco padlo. Co to chci? No ok, pozbíráme tady pár boxíků. A už jde na tu bránu. Já jenom nevím, co je toto. Fantasmis, what the fuck? To je nějaká nová raketa nebo zbraň? Zbraň. Nějaká. Co to je? Jo, to je toto. To nevím, na co to je.
Nebo vím, taky jsem to včera četl, ale netuším, na co to je teda. No nic, půjdeme na věc. Ta brána je sexy. Mně se to líbí. Každopádně, jdeme na tu bránu. Uvidíme, kolik těch vln dáme, kolik jich stihneme. Já doufám, že aspoň pár bychom jich mohli dát. Budu to kaminovat, protože ta brána by měla být. Bo já moc nevím, co nás v té bráně popravdě teda čeká. Mě tady skáčou vlny, ale... Jo, už. Co to je? Ubers what? OK. To se mi zdá celkem těžký na začátek. Ale tak fajn. Boss ladder, OK. Některý ty NPCčka by měly být, myslím, trošku oslabený. Ale nevím, jestli jsou oslabený zrovna tíhle. A obávám se, že ne. Každopádně říkám, budu to kaminovat. A snad těch pár vln dáme, no. Show propni, tak, výborně. Já si myslím, že dáme pár kamen a mohlo by to fungovat. Sice nevím, jestli na té bráně úplně vyděláme, ale vím, o co tam bylo. Jo, to je ten, ta blbost. To nám je k ničemu. Nebo k ničemu nám to úplně není, ale já z toho nic nekraftím, takže mi to jedno. Každopádně myslím, že minulý rok tady bylo těch životů 100, jestli se nepletu, a tento rok je jich jenom 10, mám pocit. To znamená, já to půjdu asi dvojkama, mě se jako nechce to nějak hrotit. Nebo respektive chce se mi to hrotit asi. Já to pozbírám. A bude. Každopádně uploaduju video, takže doufám, že se to nebude nějak jakoby lagovat. Vacuum. Jo, já nevím, já z toho možná udělám timelapse, možná ne, možná jo, nevím. Uvidíme, já ho nechám tady do dlouhou a půjdu do dalšího. Protože tohle se obávám, že bude ještě na hodně dlouho. Já si trošku vyletím nahoru, abych se trošku opravil. Už mi to tady bliká. Já vím, že se tady craftit věci, ale nemusíš mi tady blikat. O, to je nějaký nový laser. Asi jo. Asi jo, jo. Takže bych si ho vycraftil, vypadá jako slušně. Ale bohužel v italštině nevím, co dělá. A tak to je jenom detail. Tak točíme dál, nebo taháme dál. Tohle zabiju pro změnu. Jo, já si myslím, že to bude pomalu, ale jistě. Ups. Takže si asi trošku odletíme, necháme se trošku opravit. A já si myslím, že to půjde pomalu, ale jistě. Hezky to tu zabijem. Trošku se opravíme ještě. Necháme si trošku štítu nabít. Hodíme si tady kaminu.
To si myslím, že je geniální plán. Tak jo, no vida. Už nám to pomalu ale jistě ubíhá. Nebo ubíhá. Pomalu ale jistě nám ubíhají. Ne, ubíhají. Mizí nám ty ubersy belomiti. Jo, teda nevím, co je v dalších vlnách, ale doufám, že nic těžkýho. Šup, opravuj se, opravuj. Like a rose.